Ahoj, děti! Strana nadepsaná s prázdný kruh je zakončena třetím cvičením. A já zase slyším, že byste si to chtěli udělat sami. Dobře, přečtěte zadání, přerušte video, všechno vypracujte tak, jak máte, potom video znovu zapněte, mezi tím si také připravte ty čtyři pastelky, budeme je ještě potřebovat v interaktivním cvičení. Takže dejte se do práce, držím vám palce. Přerušte video. Děkuji. Tak taková rekapitulace toho, jak jste pracovali. Nejdříve jste si přečetli zadání. Říkej a vybarvi písmeno S. Takže jste říkali podle těch bublin, co ty kamarádky, housenky, a, a, agátky říkají. Takže tahle, ta s tím šátkem říká stan a s je hnedka na začátku. Druhá, co patá, říká les. Pozor, na začátku je l, ale my máme vymalovávat s. Takže s je ve slově les na konci. Další s baretkou, ta říká sova, tak tam je zase s na začátku. A tahle s culikama, ta říká salát, ano, a tam je také s na začátku. Snad jsem žádná s nezapomněl. Ještě to zkontrolujeme. Kontroly není nikdy dost chybička se může vloudit, takže stan s, les má se na konci, sova s na začátku, salát s na začátku, fajn. Takže si ještě procvičíme, co začíná na s, takže budou se vám objevovat obrázky, ale každý začíná na s, tak jedeme. Sova. sele. Sako. Sáňky. Salám. Stůl. Sněhulák. Slepice. sešity. Sluníčko. Sekera. Srdce nebo srdíčko. Síto. Stan. Seno strom. Salát. A seno jsme už měli. Fajn, stíhali jste to. Nevadí, tak jste si aspoň rozšířili slovní zásobu. Poznali jste další slova, která začínají na s. No a my to prověříme. Tak ty pastelky připravte. Poslouchejte, co řekne kolega. Salám. A vyberte pastelkou rámeček. Mm -hmm. takže zelená pastelka nahoře. Salám. Stan. Mhm, mm jde jednu horu, prosím. Jo, zelená stan. Salát. Pozor, co řekl. Salát. Ne, salám, salát. Takže ta oranžová nebo žlutá. Sněhulák. Mhm. Mm Zase zelená. Sněhulák. Sáně. Sáně. Červená pastelka nahoře. Děkuji. Jde vám to? Stůl. Stůl. Zelená. Srdce. Hm? Červená, ne? Červené je srdce, ale pastelka je nahoře, ta oranžová, srdce. Slunce. Slunce, luníčko, červená pastelka. Sekera. Oranžová, fajn, dobrý. Tak a teďka to prověříme ještě náročnějším cvičením. Pozor, uslyšíte tři věci za sebou. Sněhulák, sova, stan. Takže kde jsou zleva doprava obrázky v tomto pořadí? Pastelku nahoru. Takže kdo má? oranžovou nahoře, tak zvítězil sněhlák, sova, stan. Slunce, stůl, salát. Zapamatujte, vyberte. A pastelka nahoru. Aha. Dobře. Slunce, stůl, salát. Další. Sako, sešity, salám. Mhm, už vám to jde? Sako sešity salám. Červená pastelka nahoru. No a Agátka nás chválí. No, teď si to také zasloužíme. Bezvadný, strana i poslední cvičení za náma.